Ahoj, já vás zdravím, tady Pedro a vítám vás u úplně prvního prázdninového dílu našeho Let's Play ze hry Minecraft. Konkrétně je to díl číslo 356 a pokud teda dobře počítám, tak dneska už byste vlastně měli mít prázdniny, což znamená, že zítra už byste neměli jít do školy, což znamená, že v pátek jste pravděpodobně dostávali vysvědčení, takže mi dejte vědět, jak jste na tom, co jste dostali za známky a podobně. Nevím upřímně, jak to mají vysokoškoláci, ty mají asi zkouškový o něco dřív, takže ty už jsou úplně na pohodku. Jinak doufám, že si užíváte neděli, dnešní díl vyšel klasicky v 15 a pokud koukáte někdy k večeru, tak to chápu, protože určitě bude zase hezky a podobně, protože teď poslední dobou říkám strašně moc, protože je sakra, ale že jsou strašný tropy, strašný vedra a tak já aktuálně natáčím. Dneska je středa, a venku je asi tak 50 tisíc stupňů, takže je to drsný, teď tady v kanclu jako je hrozný horko, ale nějak to dáme. A každopádně jsem chtěl upozornit ještě na jednu věc, že na 99,9% příští týden vyjde Minecraft Let's Play už v sobotu, protože v neděli vyjde další díl Zipomena a podle mě to bude jeden z nejlepších dílů Zipomena. Zatím jsem to video finálně neviděl, ale točili jsme, že jsme na vodě, byl jsem tam s profi extrémist, ne extremistickým, extrémním kánoistou a myslím si, že to video bude takový funny, možná trošku i poučný, takže příští týden v 15 hodin se určitě podívejte prosím na video ze Zipomena, bude to něco, jak jsem byl na vodě, nebo jak jsem se topil, nevím, nevím ještě jak to pojmenu, ale každopádně budu rád, když se na to mrknete, ale já už to nebudu prodlužovat, jdeme na to, protože v dnešním díle máme za úkol jednu jedinou věc, kterou asi pravděpodobně poznáte z názvu videa a to je to, že půjdeme lovit pandy, respektive chcem, chci přivést aspoň jednu pandu dneska. Doufám, že se mi to povede, myslím si, že by to mělo být reální, jinak jsem strašně moc rád za ohlasy na minulý díly, jste fakt skvělí, děkuju moc, 12 000 lajků, nesmysl úplnej, zase 100 000 lídnutí, doufám, že se vám ten most líbil, někdo tam psal, že je moc tak, že je jako odfláknutý, což ty nemyslím. Já si myslím, že za první já neumím prostě stavět, to je první věc, a druhá věc je ta, že... Já, ty tady to je úplně zbytečný, z tudy, protože je to rychlejší, ale že tam to nemůže být přehnaný, prostě ten, ten vysutý most, nebo jak se tomu říká, zavěšený, ten prostě nemůže být přehnaný. Takže právě, že jsem to chtěl takhle jednoduchý, to nebylo, že by byl línej stavět něco lepšího, nebo většího, nebo honosnějšího, ale mně se právě do té džungle hodil takovýhle jako co nejvíc simple most a zapadá mi do toho výběhu fakt jako skvěle. Obecně, teď jsem to byl ještě před natáčením, když jsem tam ještě uklízal nějaký itemy, jsem si to byl prohlížet a přišlo mi to v pohodě, přišlo mi to prostě v pohodě, takže já doufám, nebo předpokládám, že většině se líbí a komu ne, tak se omlouvám, ale bohužel s tím asi pravděpodobně nic neudělám a já ten vozík tady nechám a pak pojedu s ním zpátky. Jo, to nepojedu, protože tam budu mít tu pandu. Ty, já si ho možná radši vemu. Já si možná radši ten vozík vemu, aby mi do něj nějak se nezabugovala. Já dám takhle z a vezmu si ho sebou. Tak pojď, Pedrouši. Tak. Pokud si dobře pamatuju, respektive koukal jsem se ještě před natáčením tady na nějaký video, kde jsme, nebo respektive kudy jsme šli pro tu pandu. A mělo by to být tudy, tak já doufám, že ta cesta je pořád průchozí, protože na tohle já jsem strašný. Já už tady mám tolik jakoby portálů rozmístěných po tom nedru, že upřímně jako zapomínám úplně, kde je jaký portál, kde je portál tam a onam. A pokud to nemám zapsaný v tom nedrmetru, tak jsem strašně ztracený. A myslím si, že jsme tady někdy udělali odbočku, že jsme tady jo, tady jsme, uh, že jsme tady někdy udělali odbočku a tudy jsme šli, takže dáme si krátký timelapsík a já zkusím rychle najít pandu v time timelapsu a pak ji budeme muset nějak dotáhnout domů a možná si to tady rovnou i rozšíříme teda tu cestu, protože nejsem si úplně jistý, jestli panda projde, takže prostě užijte si timelapse, já tady jdu připravit, uh, připravit půdu na to, aby jsme tu pandu nějak bezpečně dotáhli domů. tak jo, já si myslím, že nějak základně tu cestu mám připravenou, já jsem si tady připravil i schůdky, rozšířil jsem chodbu, udělal jsem prostě takový základní přístupy, i když si myslím, že budeme řešit fakt strašně moc problémů, doufám, že se tam ta panda teda upřímně vejde, nejsem si tím jako vůbec jistý, ale prostě... Vyzkoušíme to, když tak metodou pokus omyl. No. Tady se, myslím, nedá nic moc jako vymýšlet a upřímně si už nepamatuju, kde přesně jsem ty pandy předtím hledal, ale myslím si, že to prostě bylo někdy, když půjdeme tady rovně. Když půjdeme prostě tady rovně, takže tady někde by měli být a prostě nějaký tam zkusíme dotáhnout, no, tu pandu. Uvidíme, jak moc to půjde nebo nepůjde, ale. Uh, trošku se toho bojím. Prostě tady ty přesuny těch zvířat jsou vždycky. Podívejte se, ještě jakým terénem já ji budu muset přesouvat. Jinak nebojte se, já už jsem si zbalil před natáčením. Mám tady nějaký uh, ty lana a mám tady i dva, i dva name tagy. Kdybych náhodou našel třeba dvě, ale dnešní cíle je fakt aspoň jedna panda, nebo ideálně dvě, samozřejmě, ale minimálně jedna. Já si myslím, že to je tímhle směrem, že prostě půjdu tady jako rovně. Udělal jsem si tam, jak jsem vlastně i teď začínal ten, ten střih, tak jsem si tam udělal i takovou jakože pidi rozhledničku, respektive takovej uh, bod, abych, takový styčný bod, abych prostě viděl, abych něco viděl, tady si můžu vzít ještě šutry takhle, ale tohle to nechci dávat pryč úplně, mně by se jako líbilo občas se najíst. Teď budu řešit vyloženě už přístup jenom pro sebe, myslím si, že co pak půjdeme zpátky, tak potom budeme muset řešit prostě operativně, ale teď musíme vyřešit vůbec to, že najdeme pandu. A podle mě to bylo tady tím směrem, oh, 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 to jsem nechtěl. Tak to tady, tak já si myslím, že to bylo někde tam. Nebo možná to bylo víc vpravo. O, dobrý jump. Tak jdi pryč. Tak to. Tady uhně. No, bude to těžký to najít. Bude to těžký. Já si myslím, že to možná střihnu. Čekejte, já se ještě podívám. Hele, tamhle už to je. Jo, jdeme prostě správně. Jdeme prostě správně, tak nějak si to pamatuju dobře, tak možná to ani stříhat nebudu, protože aby ten díl dneska nebyl krátký, i když já si myslím, že právě teď začne začne ta pravá zábava. Za prvý musíme najít pandu, která pokud si pamatuju, tak byla úplně v tom nejblbějším kraji tady toho bambusového pralesa nebo bambusový džungle. Nevím upřímně, jak moc je to s tím spawnováním těch pand, jestli se jich tady může spawnout jako hromada, nebo jestli vyloženě v jedné ty bambusový džungli může být jenom jedna, ale myslím si, že by to mělo být asi jako se všema zvířatama, což znamená, že se spawnujou poměrně náhodně. A já si tady vezmu nějaký bambus rovnou, tady když jsem tu šup. A tady teď v tomhle my musíme najít nějakou pandu. A musím teda říct, že se tím protlouká dost blbě. Tady mi překáží další bambus. No, bude to zajímavý, ale myslím si, že když tady vylezeme někde nahoru, že když tady půjdeme takhle tudy, takže to bylo někde tamhle úplně vzadu. Respektive tam jsme našli podle mě tu naší pandu. Myslím si, že by to nějak mělo jít. Ne. V nejhorším narazíme na nějakou už dřív a zkusíme vzít tu a pak se zkusíme vrátit pro tu naši, i když je pravda, že ta naše by se teoreticky mohla už despawnout, ne? Pokud to říkám správně, ale tady, ne, tady to nebylo a tamhle nějaký zase ten chrám, ne? To bylo ještě někde jinde, to možná bylo tady víc vlevo. Hů, no pořád si tak nějak pamatuju podle svého orientačního smyslu, že musíme jít tamhle tím směrem, aby jsme se vrátili zpátky. A podle mě ta panda byla někde fakt tady. Jako naštěstí tím teď probíháme docela dobře. Nejsem si úplně jistý, jak moc dobře to bude fungovat s tou pandou. Ne, tak tady určitě nebyla. Tak to muselo být ještě dál, tak jdeme ještě dál prostě. Ještě musíme tady o dál. A tady teprve podle mě bude ten větší, větší úsek s těma bambusama. A tady někde bude ta panda. Tamhle někde vzadu musí být. Tady je ten chrám, podle mě, ten si pamatuju, tady dokonce byl spadlej bambus, což podle mě značí fakt, že jsou tady někde ty pandy. Tady máme ten chrám, na který teď jako asi prdíme, nehrajeme no craft teďkon. A tamhle už jsem někde viděl to moře, respektive, no, to moře. Počkejte, já se najím. A tady někde byla ta panda předtím. Tamhle mám dokonce i, ne, to není, jo, tamhle je, hele. Tak jsme našli přímo tu stejnou, kterou jsme podle mě minule krmili, což je jako fajn, s tebou jsem baby počítal, mazdar. Ale tady ti nám klidně bambus, jenom tak jako, aby si mě měla ráda. No, Mám si bambusek, na. No. Tak, hodná panda. Já se zkusím ještě podívat jenom tady kousek dál, jestli náhodou ještě nějakou tady nenajdeme, jenom tak jako to tady proběhnu rychle. Takže tady ještě jsem mrknu. Já jsem to tady podle mě tak nějak zběžně procházel. A myslím si právě, že už jsem tady žádnou další pandu nenašel. A další věci je ta, že si nejsem úplně jistý, jestli ty pandy jdou jako množit, ale bojím se, že nejdou. Tamhle dole nic nevidím. Ty krásy, ale ty bambusy, jak můžou být vysoký brutálně. Ty jako až vyrostou někde, podívejte se, oni jsou no mé, tamhle to je podle mě až ze země. To je jako hodně hustý. No nic, jdeme se vrátit pro tu pandu a teď začne teprve zábava, protože teďko ní budeme muset dotáhnout k nám někam k portálu. To by se skoro až vyplatilo si ten portál postavit někde nebo si ho posunout, než ji takhle protahávat tou džunglí. Možná jsme ten portál měli posunout a možná bychom to mohli udělat ještě teď? Že my bychom si mohli. No jasně, to uděláme. No jasně, ná. tady máš. Hele, šup F3. Takže tady máme, tady ty souřadnice, já si je někam napíšu teďkon, nebo vyskrynuju si je, překopu ten portál, to udělám ve střihu, vozvu se hned a portál budeme mít někde prostě tady, dotáhneme ji sem, nebudeme jít tady přes tou džungli, to bude nejlepší varianta. No, tak než se na to vrhneme, tak musím říct to, že jsem zjistil jeden poměrně zásadní problém, a to je ten, že ta panda nejde chytit tady do toho lasa. Já jsem si myslel, že to bude podobně jako s ledníma medvědama, ale očividně není, takže my budeme muset opět postavit kole nebo ji nějakým způsobem nalákat nebo něco takového, což si myslím, že nebude úplně jednoduchý. Ale každopádně už mám ty souřadnice, takže já jdu jenom připravit ten portál sem, to jak jsem říkal, udělám ve střihu a pak to bude muset nějak vyřešit, no a nejsem si úplně jistý jak. Tak já mám tak nějak připraveno a hotovo. Mám ho přibližně na těch správných souřadnicích, kde by měl být. A radši jsem ho trošku rozšířil, protože jsem si říkal, že stejně obsidianu máme hodně. Tady mám ještě další čtyři obsidiany, aby jsme ho případně rozšířili ještě víc. Tady to si asi radši už vezmu s sebou. Kdyby náhodou tady přišel nějaký gás, tak aby mi to nerozbil. Tohle uklidím sem, tady to si vezmu taky. Flinten Steel se zatím nechám v ruce, jdeme to zapálit. A budeme doufat, že ten portál bude na správném místě. A já se bojím toho, že mi to nezvládnem, nebo respektive, že to bude náročnější, než jsem myslel. Tak vypadá to docela dobře. Podle mě jsme někde v bambusovém bambusovém ráji. A někde tamhle, tady? Hezky. Hezky, tak to je dobrý. Tady, tamhle je ta panda. Dobře, OK. Tak tady teď on trošku se to zalaguje, ten Minecraft, to je v pohodě. To se nebojte, to se stává. Tak tady máme naší pandu. Tím pádem průchod k našemu portálu máme jako skvělej. Já jsem to radši postavil kousek sválně jinde, než to bylo přesně, protože jsem si říkal, abych ji náhodou jako tím portálem něco neudělal. Tak, přijdeme sem, jasně tady ty stromy třeba dáme ještě pryč, to je jako v pohodě. No a teď jak to provedem? Teď jak to provedem? My podle mě budeme muset reálně, reálně, já první rozšířím ještě ten ten, pojďme ještě rozšířit i tady ten portál, protože to si myslím, že je hodně důležitý. Takže tady to také zkontrolujeme prostě cestu. Myslím si, že stačí ho dát 3x3. Nemusíme ho dělat 4x4. Takže pojďme odkopnout ještě tady ty. Tak to. Ale ono je vlastně dobrý, že je delší takhle. To je dobrý. Takže když je uděláme teďkon, takže já nevypotřebuju tolik. Když se, ježiš, když se vygeneruje takhle, tak mi stačí takhle jenom 3. A to stačí, když bude takhle 3x3. To větší být podle mě nemusí. Zase ho zapneme, mrkneme se dovnitř, jak to tam vypadá jenom jestli se spawneme na tom stejném místě, což bychom doufám měli, krásná práce, dobrý, tím pádem portály máme propojený a teď už se můžeme jenom dotáhnout tu pandu, ale co s ní, nebo respektive nemůžeme jí sem dotáhnout, my nemůžeme nic dělat teď s ní, protože já jsem fakt věřil v to, že jí vezmeme nomé tady tím lanem, ale očividně teda panda nejde vzít úplně lanem, což jako není dobrý, což jako není vůbec dobrý, fakt ji nechytnu tím lanem, ne prostě to nejde. A můžu jí nalákat třeba, že by, že by za náma šla, že by za náma šla s tím, za těma bambusama, když bych si vzal do ruky bambus, šla bys za mnou, pojď, šla by za mnou, a šla by za mnou až na kraj světa, pojď, pojď tady, pojď, baby, skoč, skoč a pojď za mnou, tady mám bambus, pojď, ty brďo, o tak to dáme, zkusíme to, Jestli na mě zaútočí nějaký gást, Podívejte se, jak chodí pomalu ta panda. Tak jsme mrtví. A když to dám pryč rychle. Ne, panda za mnou jde furt. A ona si sežere tady nějaký, který upadne. Dobře. Dobře, takže to je plán. To je takový, tak mám plán už. Mám plán přenosu, převozu, pře transportu. To bude nejlepší, nej, nejlepší jako ten. Tak pojď, ona prostě žere ty bambusy. Frajerka tady prostě miluje ty bambusy. Tak pojď. Takže když bude problém, když po mně půjde nějaký gas, tak jak rychle tady jeden dropnu, a nic se nestane. Tak dobře, jo, bajo, vezme si ho. Zůstane pravděpodobně na tom místě, pojď. Pojď, baby. Pojď, pojď za mnou. Ty krása, ale to bude teda trvat hodně dlouho. Venku už se stmívá, což není úplně dobrý. Já mám tu postel pořád jakoby u toho starého portálu. Ale tak to úplně nevadí. Ten starý portál jsme zničili v nedru, takže ten by tam měl furt být a ta postel by tam taky měla být. No, pojďme ji zkusit dostat první do nedru. To ještě dáme takhle jako, že z první dobrý, pojď, baby, pojď. Ty jako možná to není špatná varianta, jediný, co je blbý, že jde fakt pomalu, pojď ke mně. Vez do toho portálu, tak. Oh yes, je tam lidi, tak jo, je tam, ty krása, mám to zálohovaný, když tak jo, takže... Je tady, na vás tě, pojď. Dobře. Huh. musím se vydechat. Tak jo, lidi. A teď si dáme timelapse a já se tu pandu pokusím dotáhnout. Jakmile ji budeme mít v metru, tak si myslím, že máme z poloviny vyhráno, jo. Takže Držte mi palce, jdeme na to. ty se lidi jsou to ohromní nervy, ale myslím si, že už máme z poloviny vyhráno. Třikrát na nás útočil gás, jednou mi málem ta panda utekla do lávy, jednou si mi tam dělal takhle s takovou tu mezistanici, kde jsem chtěla, aby chvíli vydržela, než připravím cestu a uh, jak jsem tam kopnul, tak tam hned vytekla láva, což bylo tam před chvilkou. Já doufám, že se vejde sem, Vejde se sem, krásně, takže my můžeme teď už jenom pomalu jít. tady už by nám nemělo nic hrozit, respektive ještě nám bude hrozit jedno nebezpečí, a to až vylezeme tady z toho tunelu a přejdeme do metra, ale myslím si, že tu nejhorší pasáž máme za sebou. Já samozřejmě nechci říkat hop, dokud jsem nepřeskočil, ale minimálně to nejtěžší part jsme prostě zdolali, ale mám tep asi tak 300 tisíc, protože prostě jinou pandu nemáme zatím. A co jsem chtěl ještě udělat tady v tom střihu, co je hlavní ten důvod, je ten, že jsem ji chtěl pojmenovat panda, což jsem měl tady připravený, aby náhodou se mi nedespaunul. a když ji tady někde takhle jako nechám chvíli, jako na počkání, ať pojď kámo, pojď, si nikam nechoď, Pojďme tak aby, aby se mi nedespawnul. Ale ono si ji už nechce vůbec tady. Pojď. Pojď, baby, nebo nemůže jít blíž. Jo, tak jo, já jdu pokračovat, lidi. Když by bylo něco hodně zajímavého, tak to samozřejmě ukážu, ale myslím si, že ten timelapse takhle. Já už natáčím zase hodinu, protože ta panda mrkej tak jde prostě pomalu. Ještě jí trvá, než to vyhopsá a podobně, takže je to fakt strašně dlouhá doba. Ale doufám, že ji teda dneska úspěšně doneseme, dovedeme a myslím si, že jedna panda zatím ve výběhu bude stačit, protože tohle to nechci zažívat úplně, úplně jako znova a hlavně, že tam aspoň nějaká panda bude prostě, jakože představte si, kdyby ve vaší zoo doma byla prostě panda, hele my no, už jsme na konci tady toho tunelu, což je jako fajn, což šlo docela rychle, tamhle planou nějaký ohně, což se mi vůbec nelíbí, obecně mám z toho strach, říkám si, že ta panda přece nemůže být jako úplně chytrá, ne, jakože, říkám, já to zkusím dát takhle za ní, Půde to, aby tam už se, ne... tam už se tím pádem nedostane, a tím pádem teďko najít tady mám jako relativně safe, a můžeme se jít podívat, jak to vypadá jenom tady. Tady to můžeme takhle ještě jako trošku, trošku vylepšit. A tady vlastně já jenom projdu tudy. Tamhle, tady by to mělo být všechno v pohodě. Panda je pojmenovaná, neměla by se despawnout, když tam přišla, nebyla tam, ne. Nikam daleko mi nemůže utíct, může jít dopředu samozřejmě, ale tak to je tak trošku jako žádaný, může tam potom někde zahnout a to, ale tady si myslím, že už jí tak nějak jako no. Tady ještě se může spawnout tamhle někde jako gás, což by jako nebylo dobrý, ale ona je většinou tak jako trošku opožděná, takže si myslím, že by to možná, možná mělo jít. Tady to možná rovnou zadělám takhle, ať tady nemáme takhle díru a ty, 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 dám takhle pryč. Dobrý, tak jo, baby, jdeme na to, jdeme na to, poslední nebezpečný úsek s pandou. Hů, doufám, že ho dám, držte mi palce a když to půjde, tak to střihnu potom až v metru, kde už si myslím, že by to měla být pohoda a tam si to podle mě zálohuju potom, až bude v metru. Aby náhodou, kdyby se nám nějak bagla v, tom, v portále, tak aby jsme to prostě nahráli znovu, respektive už jsem si to mohl teda zálohovat teď, ale pořád ještě si věřím a trošku mě ten adrenalin jako baví, co si budem prostě, ten adrenalin je fajn, jakože adrenalin při Minecraftu jen tak nezažijete a teď mám brutálně, protože tady 20 minut takhle tahnu tu pandu a pořád ji tam ještě nemám, ale ona naštěstí se zdržuje dost daleko a když je problém, tak já od ní takhle odskáču a ona relativně zůstává stát tam, kde je. Jo, občas se tam takhle porozlíne, co je dobrý. Takže já vždycky odskáču, když vidím gásta. Hodně se rozlížím tou cestou, to jste možná viděli taky v tom time A když prostě náhodou vidím gásta, tak rychle utíkám vodní, aby jí náhodou netrefil. To je jediný fakt, čeho se bojím. Kdyby se nespaunovaly gástové, tak si myslím, že jsem relativně v pohodě. Ale jak se tady můžou na těch velkých prostranstvích spaunovat ty gástové, tak to není úplně dobrý. Jinak ji navedu celkem bezpečně. Pomalu, ale bezpečně. Ono možná to, že jde pomalu, je jako dobrý. Nic nebudu to velice cávat, zkusit dotáhnout do, ne, do metra a tam už to snad bude v pohodě. Tak jo, nechci úplně machrovat, ale myslím si, že jsme z nejhoršího relativně venku. Jestem vyskočí, baby, teda. Pojď. Zaber trošku, pojď, jumpni si sem, pojď. Já jsem to tady ještě rozšířil rychle, aspoň trošku. Pak jsem tamhle už jsem přestal, protože jsem se zase bál, že aby mi tam, já jsem ji nechal stát tamhle dole, aby mi někam neskočila do lávy. Já vůbec nevím, jak moc jsou pandy chytrý nebo nejsou, jo. Ale přijde mi dost pomalá a to mě, ve mně budí takový drobný, kam jdeš? Drobný pocit nejistoty, jo. Jakože, ale myslím si, že ty krásy, kdyby tady teď konstřelil Gást, tak jakože to bych normálně začal regulérně, úplně jako teď to myslím stoprocentně vážně, bych začal mé brečet. Normálně bych začal brečet po té celé cestě v tom nedru. A tady na konci, kde už relativně podívejte, teď když zaleze sem, teď už po nás ani gás nevystřelí, že jo? Teď už prostě to musíme dát. Pojď, pojď baby, nezůstaj tam. Ne, nechoď tam pryč, pojď, pojď ke mně. Tak jo, dovedu k portálu a u portálu to zase zapnu, abyste viděli, jaký provedeme portálem. Mezitím si to pravděpodobně zálohuju, protože už jsem rád, že jsme ušli takovouhle cestu a nerad bych, aby teď se něco jako podělalo. Takže myslím si, že u portálu to zálohuju. Tady to pěkně takhle se ještě vykopnu, tak to. Ať máme tady prostor, jasně, abych mohl dát třeba tady to pryč, tak to, ať to máme. Ještě bych mohl dát třeba vlnu pryč. Tak hele, ona jde za mnou přirozeně. Skvělý, skvělá práce, baby. Tak pojď, pando. Hů, ty krásno, vypadá to dobře, vypadá to dobře, pandička D, tohle je dobrý, jako je to sice brutálně, ale brutálně pomalý, ale dobrý a bezpečný relativně. A lidi, haleluja, máme ji v metru, kde by mělo být už bezpečno, žádný gást, už nás tady nemůže ohrozit. Teoreticky bych mohl udělat to, že ji tady dám do vozejku a ona tam dojede na konec, jo, ale já se trošku bojím, aby, překročíš to? Aby jí to, počkej, já to tady teda ještě zahradím, jenom tak jako, tak. Ha, máme jí metru, hele, koukej. Teď to můžeme udělat takhle klidně. Koukej, baby. Trošku zrych, ty to se měl udělat hned na začátku. V těch širokých, těch dvou širokých těch. Pojď. Hele, tohle je dobrý docela. Já ji takhle dopostrkám tam. No, a tak to půjde rychle, to půjde rychle, jsem tam za chvilku. To si ze mě děláš srandu. Viděl jsi to, kámo? Trvalo to teda o trošku díl, než jsem myslel, protože ta panda prostě po kolejích nejde a tady potom taky ne, takže já jsem jí se musel takhle nahulvát a dostrkat a teď už jsem ale přišel na systém, který fungoval relativně rychle. Tak pojď, baby. Já se jenom možná podívám, i když to dáme, to mi neříká, že tam zabogavuje nějak. Já se tam budu radši podívat, radši se tam jdu podívat. Podle mě mám u sebe ještě dva obsidiány, tak bychom to mohli pro jistotku jenom tady jako rozšířit. Jenom tak jako zichr, dáme zichr tady, pojď Pedro. Šup, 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 tohle dáme pryč, venku prší, což úplně nevadí. Tady to dáme všechno takhle pryč, takto. A tady vlastně já to, já budu potřebovat ještě víc těch obsidianů, ty krása. Tak já si skočím rychle, rychle domů. Já to mám zálohovaný naštěstí, těsně tady předtím, teď běhám nějak strašně rychle. strašně rychle, dobrý, dobrý, tak jo, nemusím se vyspat vlastně, ona na ně noc, ale zaběhnu sem, vezmu nějaký obsidiany, já u sebe mám, já mám sedm obsidianů u sebe, to je dost teda, kde jsem vzal sedm obsidianů, já jsem tam něco odkopával obsidianově. Odkopával mě tam připravený čtyři. Nevím, tak u sebe mám každopádně dost. Mám u sebe i ten flint, mám ho tady. Oh tak pojďme za naší pandičkou. Třikrát tři podle mě se tam nemůže prostě bagnout, nějak jako blbě, nebo doufejme. A teď já jsem jenom dovedu, pojď. Tady holka, tady to dáme, tady to dáme, tak pojď, vlez do portálku, vlez. Vlez do portálku, jdu hned za tebou, tak. Ty krás, teď musíme hned vystrčit ven. Doufám, že tam nebaguje, doufám, že tam nebaguje. Oh yes, jdi z toho portálu, jdi z toho portálu. Máme jí tady! Jo, máme i tady. Oh, ty krásy je to tady, máme i tu. Lidi, já si myslím, že to pro dnešní díl už stačí. Já jsem původně fakt plánoval, že ji dovedu až do zo, ale necháme si to nakonec až na příště, protože. Já už jsem z toho fakt mimo a už nemůžu, upřímně jsem už, jakože nechci říct, aby to znělo blbě jako vyčerpaný, ale v podstatě, že ty nervy s tím přesunem, to jak to trvalo dlouho, já jsem to upřímně vůbec nečekal a doděláme to příště s tím, že příště ještě mám takový nápad na jeden speciální nástroj a podobně, takže budeme zkoušet něco vylepšovat, budeme ho oprat a tak, takže to necháme na příště. Příští díl, jak jsem říkal, teda vyjde v sobotu a v neděli příští týden by měl být další ten, ten zipomen, tak se na něj mrkněte a pro dnešní díl už to bude všechno. Doufám, že se vám líbil, mějte se fajn a vidíme se u příštího dílu Minecraftu. Ciao.